Ahoj všem, zdraví vás Ondra Bačina na kanálu Tesláček TV a dneska tu máme jako hosta Martina Sládečka. Ahoj. Což je člověk, technolog jako já, vlastně taky dělá jako do IT a do bankingu, pochází vlastně z bankovního sektoru a v tuhle tu chvíli je Societe Generale ve Francii, že jo, pracuje. A je to ten, s kterým jsem dělal už několik videí z jeho ježdění a jsme tu proto, že si budeme povídat o jeho 100 000 kilometrech v elektromobilech. Tak pojďme rovnou na to. Takže Martine, jestli bys nám řekl, kdy ty jsi vlastně začal s elektromobilama a který jsi vlastně měl? Pro nás vlastně takovým zlomovým okamžikem bylo, když jsme s manželkou jeli na prodloužený víkend do Osla a strávili jsme tam několik málo dní. Mm-hmm. Ale to, co nás hrozně zaskočilo a překvapilo, bylo nejenom kolik tam jezdí elektroaut, ale vlastně jak to Oslo je tiché město. My jsme tam byli, jak říkám, na prodloužený víkend a vlastně tam s výjimkou sobotního večera, kdy bylo slyšet pár hukaček výjíždějících k bavícím se zákazníků místních restaurací někdy po půlnoci, tak vlastně skoro nic nebylo slyšet. Ku podivu mají tam i tiché tramvaje. Ale to, co jako bylo nejvíc překvapující, bylo, že prostě ty auta tam nedělali takový hluk, jako dělají třeba v Praze nebo v Paříži nebo v jiných velkých městech. A tehdy jsme na to koukali, byli jsme fakt z toho překvapený, nadšený a říkali jsme si, jak by bylo pěkný jednou jezdit tím elektroautem, protože tehdy jsme měli jedno auto na diesel, druhý na benzín. Jaký rok to byl? A byl to rok 2015, vlastně na jaře. Mm-hmm. OK, 2015, to znamená, dejme tomu, no, to Tesla teda nebyla rozhodně úplně jakoby ještě tak známá, že jo? No můžu říct, že... Jako když by si řekl ten poměr, kolik tam bylo... Tam, když jsme vlastně přiletěli na letiště, tak tam byl plný parking vlastně elektroaut z půjčovny, jo? Tam téměř nebyly benzínový auta v té půjčovně. Mm-hmm. A my jsme si teda auto nepůjčovali... V roce 2015. Jo, my jsme si auto nepůjčovali, my jsme jeli vlastně jako vlakem příměstským, takže elektromobilitou. Do centra Osla, nicméně jako i v té půjčovně už tam bylo vidět, že prostě většina aut je elektrických. Tehdy jsme tam okukovali ty SK, který tam měli, mm-hmm. a říkali jsme si, jak by to bylo pěkný jako jezdit tím SKem jednou. No. A to nás tak jako hodně nadchlo, až jsme se o tom začali vlastně se ženou bavit víc, ona je velký nadšenec do řízení jako já a vlastně rádi cestujeme s celou naší rodinou. No a vedlo to k tomu, že jsme si říkali, hele, tak super, máme hodně starý diesel, měli jsme Toyota Corolla Verso, mm-hmm. A ta už měla najeto nějakých přes 250 000 kilometrů, takže už se blížil její čas a skoro ke 300 000 a vlastně tak jsme začali přemýšlet, co s tím uděláme. No a říkali jsme si druhé auto do rodiny, pojďme zkusit teda něco, co nebude stát takovou hromadu peněz a bude to dávat smysl, mm-hmm. s naším nájezdem na tom druhém autě. No a vybrali jsme vlastně... A to bylo kolik na tom druhém autě? Jste najeli kolik zhruba? Zhruba takových 20 000 ročně, 25. Mm-hmm. A vlastně tak jsme prošli, co tehda bylo možný. A shodli jsme se na tom, že když už teda elektrický auto, tak by to nemělo být auto, který vypadá jako normální auto, ale mělo by to na něm být taky vidět, aby ten zážitek byl se vším všudy. A vlastně to s osobněním tohodle, prostě dělat auto jinak tehda a nějak relativně dostupně, tak byla i3. Hmm. No, takže Bavorák i3, celokarbonová, že jo, v životě nikdo z nás jako neskoušel, neviděl. A to byla nová nebo bazarová? A byla bazarová, hmm. od jednoho tvýho patrona. Jo, od Jardy, jasně, takže Jardy zdravíme. Osáhle, no jo. A do dneška s ní jezdíme a jsme s ní strašně spokojení. A prostě to je, manželka říká, že v životě neměla vlastně lepší auto než i3. Jo. Hele, ale to říká hodně lidí. On se to docela jakoby... Ale spíš je asi tak dvě třetiny bych řekl, že jsou ty, který jako to vyhovuje. Ale třeba nám to úplně jako nás to úplně neoslovilo, jednak ty dveře a tohle, ale jako není to určitě špatný auto, ale úplně nás to tak neoslovilo jako většinu, která takhle přesně jak ty říká, že to je jako super. Ale myslím si, že jako bazarový auto to speciálně teď do budoucna, jak to vlastně skončili, tak to bude jako velmi zajímavý. Jako no. Dělali to ve třech vlastně variantách baterek, my jsme to pořídili v té prostřední a můžu říct za sebe, že pro cesty Praha nebo Středočeský kraj absolutně perfektní.
Vyzkoušeli jsme si cesty po celé republice, byli jsme s tím na hřebenech Krkonoš, Horský chatě. To na to se dělal i video pro mě, že jo? Přesně, takže můžete se všichni podívat. A opravdu jako do toho auta naložíš čtyřčlenou rodinu a přesně jako tu bagáž na ten prodloužený víkend a plus v našem případě ještě třeba kytaru, jo, když je to potřeba. A splní všechno, co je potřeba. No a my jsme si na tom vyzkoušeli, že to auto vlastně jako funguje a obstará všechny ty běžné potřeby. A řešili jsme vlastně jediný. A pomalu jako, se z toho stávalo primární. No, my jsme řešili vlastně jako jediný negativní zážitek s tím autem. A to bylo to, že jsme se s manželkou nemohli domluvit, kdo zrovna ten den bude řídit. A kdo zrovna jako s ním jako vyjede prostě, jo, protože oba jsme potřebovali jezdit. No a tak nějak jsme vlastně jako došli k tomu, že to hlavní auto, což byl super jako v kombíku, tak nám vlastně začalo před domem vlastně jako stát. Když jsme s ním jeli, tak jsme s ním jeli třeba, že rádi jako jezdíme celá rodina na windsurfingu, tak prostě z rakví založený kombík prostě do Chorvatska ke kamarádům, ale tak až na výjimky na takovéhle jako obrovské cesty s hodně bagáží třeba a podobně, tak vlastně to auto tam stálo. A začalo nám ho být tak jako líto, protože auto krásný, krásně se s ním jezdil, byli jsme s ním strašně spokojený. No a takže vyzkoušeli jsme si, že elektromobilita funguje a po nějakých desítkách tisíc kilometrů jsme si řekli, hele, tak pojďme vymyslet, protože zrovna se nám chýl konec financování toho auta, jak to udělat, aby jsme i to hlavní auto do rodiny vlastně mohli mít jako v elektrice. Jak bych to řekl, připravili jsme si takový jako wishlist, nice to have a pak must to have. A do toho nice to have patřilo třeba to, že by to mohlo mít kouli a umět to za sebou něco táhnout. Protože občas prostě ta potřeba je, a ať už chcete táhnout třeba loď nebo nějakého koně, cokoliv si můžete představit, anebo třeba cihly, že jsme viděli taky vozy s Teslou. Do toho must have patřilo určitě třeba nabíjení zdarma. No, protože to je, jak se říká, killing feature jako u Tesly. No, jak pro koho, ale pro tebe, když, protože pokud někdo jezdí kolem komína, tak zrovna tohle je feature, kterou jako úplně jako nevyužije, že jo. A dneska už ten rozdíl v ceně jako speciálně v dnešní době jako 250 tisíc korun, jako už začíná být rozdíl mezi Teslou, co to má a co to nemá, jo. Takže, jako, ale zase, když ty jako s tím jezdíš hodně do zahraničí a vlastně tu feature využíváš, tak pro tebe je to úplně jako no-brainer. To jako chápu. A my jsme vlastně, když jsme nad tím přemýšleli, jo, tak já jsem takový jako racionálně uvažující celkem, tak jak ty s oblibou říkáš, spočítám si celkový vlastnictví, tak jsem teda sednul a vzal jsem toho našeho Superba. Vzal jsem si faktury, které jsme měli prostě za těch posledních 6 let, co jsme s ním jezdili. A plus jsem si tam vedle teda postavil trojku, S-ko, X-ko, jak by to vycházelo. Mm-hmm. A s tím, že S-ko, X-ko teda se superchargingem v ceně a trojku ne. A vlastně, když jsem to napočítal, tak jsem zjistil, že teda ta trojka vlastně díky tomu superchargingu, který tam není, tak vychází vlastně trošku hůř, ještě je tam jako méně místa. S-ko vycházelo výborně a X-ko jsem chtěl říct se proti tomu Superbu vlastně jako začalo lámat, že bude šetřit po 6,5 letech vlastnictví. Mm-hmm. A máme vlastně v naší rodině vyzkoušeno, že si ty auta nekupujeme prostě na rok nebo na dva, jako někteří lidi, ale většinou je točíme tak jako třeba po 10 letech, jo. Takže těch 6,5 roku nebylo nic nepředstavitelného. A no, ale to už tenkrát, když si dělal tenhle ten výběr, tak už si věděl o tom, že pojedeš do té Paříže pracovat, ne, nebo ne? Ne. Jo, takže to bylo počítané na 25 tisíc kilometrů roční nájezd. Opět, jo, kombinace Praha, Středočeský kraj, občas možná nějaká služebka po republice nebo do Bratislavy a plus nějaká zimně dovolená, v létě dovolená. Jo. Takže to je teda hodně malej nájezd, jako na elektromobil to 25, není moc velký. 25 tisíc není žádná, no, jako rána. No. To já, když jsem si dělal ty výpočty, jak jsem dělal vlastně pro lidi, že jo, nějaký ty kalkulace, tak tam mi to vycházelo, že se to, a to bylo, že jo, před 2 lety jsem to dělal, tak to vycházelo, že to je tak od 40 tisíc kilometrů ročně, že se ti začne jako vyplácet ten elektromobil. Tak, jo. A já možná proto, aby to bylo lépe představitelný, dodám, že vzhledem k tomu, že jsme takový srdcaři jako nařízení, tak ten Superb nebyl Superb, teda 2 litr turbodiesel, který jezdí za 6, ale byla to 3,6, která jezdí za víc, jo, že papírově tam máte 10,7, ale dokážeš za víc. Přesně tak. Jo, tak v tom případě chápu, že ten rozdíl mohl být trošku větší. Ale myslím si, že tohle je naprosto relevantní srovnání pro ty, co třeba jezdí automa, jako jsou Audiny, jo, nebo jako jsou třeba Bavoráky. Jo, že pak vlastně, když to srovnáš, jo, kdyby jsi si vzal, já nevím, A6 nebo Q7 třeba a vlastně postavil si to proti tomu, tak ta spotřeba je stejná.
ale už zase ten servis je výrazně dražší třeba než v případě Superbu, jo, takže... Jasně, jasně. No, takže ty jsi vlastně teda udělal tohleto rozhodnutí, ale tím pádem zase se bavíme o tom, že jsi nebral nový ty jako auta, ale tak. Počítal, nebo tu trojku si bral novou. Ne. Všechny si počítal jetý. I trojka byla jetá, to je vlastně... Ne, to jo, ale já myslím to, jako Tesla Model 3, jak jsi dělal srovnání trojka, S-ko, tam, se, tam jsem bral všechny, že bychom vzali jetý. Jo. My žijeme takový, jako, jak to říct, společensky zodpovědný život, takže si říkáme, že kvůli naší potřebě by nemuseli vyrábět nový auto, ale proč nedat jako té věci vlastně druhý smysl života, jo? No tak speciálně upřímně. U toho elektromobilu, jako tam je to ještě úplně jako na entu, že to nemá jako takový vojetí, že jo, to. Takže ty jsi teda pořídil teda X-ko. A to mělo kolik na to, když jsi ho pořizoval? To X-ko mělo na to něco kolem stovky, vlastně, když jsme ho pořizovali. Mm-hmm. Jo, dneska jsme vlastně na nějakých 160 a s tou i3-kou jsme za ty dva roky vlastně dali nějaký 40, takže jsme cirka na těch 100 tisících. No. Jasně. No, tak to je jako hodně slušný. A kolik si vlastně za tu dobu, co to máš, to X-ko, tak kolik si měl servisu, co si řešil vlastně se servisama? To, co nás čeká, tady před sebou vidíš vykřičník malej svítit, tak taková ta obvyklá věc na těch veteránech teslovských, tak je výměna MNCčka, paměti. Jo. My jsme teda ještě tam nebyli, ale vlastně dostali jsme pozvánku. Jo, tak to je jenom pro vysvětlení, Tesla vlastně trošku podcenila velikost a kvalitu paměti SSDčkový, na který se ukládají všechny věci ohledně jako Tesly logování a tak dál. A zjistilo se, že zhruba po 5 letech vlastně ta paměť jako wear-outne. Oni nejdřív jako nutili ty lidi, aby si to vyměňovali sami normálně jakoby pozáručně, protože to bohužel po 5 letech bylo pozáruce, ale pak se trošku zbouřila ta komunita a Tesla jako odpověděla tak, jak má, prostě řekla OK, budeme to vyměňovat zdarma jako součástí vlastně záruky, i když je to pozáruce, prostě řekneme, hele, tohle jsme jako podělali. Takže dneska je to tak, že vy když to nahlásíte, tak oni vám to vyměnějí za větší čip. Já dokonce dodám, ani to nemusíte hlásit, když spadáte s vaší Teslou jako do té skupiny, prostě, která na to máte nárok, což mají všichni s těma našima Tesla veteránama, tak vám přijde normálně zvací e-mail a vy si můžete zavolat do nejbližšího servisu nebo se objednat přes apku, ještě lépe digitálně. A vlastně vás přijmou a všechno proběhne tak, jak má. No. Co je důležité ale říct je, že se opravdu vymění jenom ta ramka, neudělá se upgrade toho MCUčka. To znamená, že ty máš MCU jedničku, přesně tak. Předpokládám. Jo, to už vidím jenom, jak to nabíhá. A to znamená, no, a to znamená, že jasně, additional, jo, autopilot, jo, ty máš autopilot computer ještě jedničku. Proto jasně. O tom mluvím, že to je Tesla veterán, jo. To je vlastně jedno z prvních X-ek, který byly... Jasně, na trhu jasně. A vyrobený. No, takže on má ještě autopilota jedničku, to znamená, nemá ty všechny kamery kolem a máš tím pádem MCU jedničku, to znamená, má ten pomalejší vlastně infotainment a tím pádem oni ti vymění ale jenom ten disk, ale neudělají ti upgrade na to MCU dvojku. Kdyby jsi jako řekl, že chceš udělat ten upgrade, tak vlastně zároveň by ti vyměnili vlastně i tu paměť, ale to už by... A není problém to udělat, v Tesle jsem si to potvrzoval, stále běží výborná nabídková akce, promotion, jo. Když se ozvete, neplatíte plnou cenu, že jo, ale platíte nějakou jako sníženou, je tam discount, je to za nějakých, jestli se nepletu, 45 tisíc, včetně DPH, tak nějak, a vlastně ta změna je opravdu viditelná, ty to znáš sám, prostě Netflix, Disney, YouTube, všechno tam běží. Centrimod, jo, přesně tak, no, je to jako výrazně lepší, no. A hlavně je to rychlejší, jo, takže je to jako určitě lepší, no. Jediná jako taková věc, která mě vlastně běží hlavou, je, že vzhledem k misi Tesly a k tomu, jak propagují udržitelnost, že by bylo hezký, kdyby dělali třeba retrofit vlastně na tady ty V1-čkový, AP1-čkový jako auta a vlastně třeba nám umožnili si sem nechat dodatečně jako namontovat ty kamery, že jo? Nebo nějakým způsobem umožnili povýšit ten starší hardware na ten o trochu novější, jo? Třeba na tu dvojku nebo dvapůlku. To je jedna z mála jako příkladů nebo jedna z mála věcí, kdy ta Tesla jako neumožňuje vlastně ten zpětný upgrade, protože na drtivou většinu ostatních věcí to umožňují. Ale ono bohužel to fakt dává smysl, protože v podstatě oni, pokud by ti měli jako vyměnit ty kamery, tak to je v podstatě rozebrat celý auto, protože ty kamery vlastně jsou jako za prvý vlastně bys musel tady ve sloupkách, že jo, tak to by musel na výměny sloupky. A jak ty boční na těch stranách.
No, a tak kabeláž komplet. Jo. Takže prostě no. Prostě zkrátka dobře, tohle jako nejde u Tesly a bohužel to fakt jako, já to chápu, jako proč to nejde, protože to by muselo stát jako bambilion a to už je, oni ti řeknou, tak... Už to nemá business case. To už si radši kup nový auto. No. Ale aby jsme jako se o tom vlastně nebavili v negativním, i bez toho se dá žít. Jo. Můžem říct, že ten uživatelský zážitek ve srovnání vlastně s klasickým spalovacím autem je prostě absolutně diametrálně odlišný. Já vždycky říkám, vemte si tlačítko Nokia nebo váš nějaký nový nebo skoro nový iPhone a to je přesně ono. Dobře, takže tohleto je tato závada a co jiného vlastně si řešil za těch 60 tisíc kilometrů? Hele, když si vzpomeneš na svoji recenzi vlastně XK od svého kolegy kamaráda Kuby, jestli se nepletu. Jo. No, tak tady to video. Tak jedna z věcí, který si tam zmiňoval, je to, že vlastně to auto má tendenci hodně žrát pneumatiky. Ano, no tak. Speciálně pokud si necháš zapnutý ten Ludicrius, na který on jezdí. Tak a vlastně celý ten problém je ten, že vlastně to auto jako by design má ty zadní kola natočený vlastně tímhle způsobem. Je to z toho důvodu, aby to líp sedělo vlastně na silnici, aby to fungovalo trošku do sportovna. Ve chvíli, kdy používáš ještě snižování vlastně jako a zvyšování podvozku. Tak v případě toho snížení vlastně vyklápí ještě víc. Ještě víc, a vlastně sjíždí vnitřní hrany gum. My jsme to nevěděli. Takže nám se, když jsme to pořídili, po určitý době stalo to, že prostě byť jsme předpokládali, že ten nájezd na těch gumách bude jako delší, tak prostě jsme tu gumu sjeli až na plátno a museli jsme opravdu si jako zavolat odtahovku a tu gumu, ve finále i tu druhou, která teda byla ještě jako nebyla bouchlá, jo, ale vlastně dalo se na ní dojet, tak jsme je museli nechat vyměnit obě. No jasně, protože nemůžeš mít jako rozdíl velký v těch... A To nás tak jako vyškolilo si tohle hlídat, od té doby vlastně na to dávám pozor a když to sleduješ preventivně a zavčasu, tak vlastně s tím problém není, ale potřeba to znát, jako je to taková feature toho auta, je to vlastnost, není to chyba. Jo. A tak tohle to byla jedna věc a pak se nám stala ale úplně jako strašná věc, speciálně pro elektromobilisty, odešla nám baterie. Jo, my jsme museli volat do servisu, že potřebujeme vyměnit baterii. Dokážete si představit vyměnit baterii na Tesle? Já když čtu články na webu vždycky píšou, že ta baterie na tom vozidle, to je vlastně celá cena toho vozidla. Jo? Teď byly články Autoforum, nebo jak se to jmenuje, jo? Že koupili auto a vlastně můžou ho zahodit, protože výměna baterie stojí víc než ta cena toho auta. Tak v našem případě to tak nebylo, můžu potvrdit, že to není pravda. V našem případě ta baterka stála asi 2500, včetně práce, a je to ta 12V, kterou má každý auto, i spalovací. Jasně, no. Přesně tak, a to je ten důvod, vlastně, proč Tesla začala teď vyrábět ty nový auta, už mají v sobě litium, jontovou baterku, místo té klasické, vlastně, co známe ze všech aut, ty olověný. A tam by mě docela zajímalo, jestli to budou potom měnit i v těch starších autech, v našich. Ptal jsem se na to, jestli už to bude ta Lionka. A nebyla to Lionka, je to klasická. No, počkej, ale tak to bylo kdy? To je asi delší dobu, ne? Hele, bylo to teď v dubnu. Jo. Nebo možná březen. Ale prostě letos na jaře. Už byly venku zprávy, že to tak je. Nicméně dostali jsme prostě nějakou klasickou, kterou oni mají. Ono je pravda, že ona ta Lionka je výrazně menší a lehčí, ale je dražší. Teda ta by stála, myslím, asi minimálně 4,5 tácu. No, na druhou stranu můžu říct, že už jsem zmiňoval, měli jsme Toyotu a na tý jsme vlastně na tom dieslu tu baterii měnili každý možná 2,5 roku, 3 roky. No, poměrně často, ale zase v rámci zkušeností jako s dieslovým autem, tak nějak jako standardně. Tesla, to je rok 2016, takže máme, kolik je, 6 let, tak vlastně se ta baterie měnila poprvé, což když to srovnáš teda se spalovacím autem, tak minimálně jednou bys už ji měnil taky. Jasně. Nemyslím si, že to je špatně. Hele... A to je vlastně všechno. Jo? Pak jsme řešili takový běžný provozní věci, že nás někdo ťuknul a bylo potřeba prostě opravit zmuchlaný plech nějaký. A v jeho případě teda chudákovi, ten si musel nechat vyměnit celý auto a podobně. ale no, počkej, to mi chceš říct, že za 60 tisíc kilometrů ty jsi tady vyměnil baterku, ty teda budou ti, ale to zdarma ti budou měnit jako ramku. A co tam bylo ještě? Jo, nic. Možná, aby jsme byli ještě upřímní, gumičky do stěračů. Gumy samozřejmě na autě, jo, protože jezdíme hodně, tak to je potřeba. Jo.
No? No to je hrozný, to je hrozný, no. A možná ještě zpestření, teda kupovali jsme k autu ještě v Tesle, tady český, takový to platogumový do kufru, protože jezdíme hodně po výletech a máme zablácené boty a podobně. Tak to byl pro mě vlastně první zážitek, když jsem tcháněl něco jako na Teslu, se zkušeností z toho Superba, stálo půlku než do Superba, teda to originální, no. Fakt, jo. No. Takže jestli máte někdo představu, že náhradní díly do Tesla jsou drahý, tak já bych řekl, že vstupenka do klubu možná stojí víc peněz, protože to ten klub víc vydrží, ale potom jako obsluha v klubu už je levnější. A je to prémiová. No tak to je hustý, takže to máme servis. No a teďkon ty náklady vlastně jako na ten provoz teda, nebo respektive na to čerpání teda, tak ty se pohybovaly jak? I když je nutný teda přiznat, že ty si, jak jsme si už trošku naznačili, tak ty si vlastně oproti původnímu nákupu, kde si počítal s tím, že budeš v Čechách, tak se ti to razantně změnilo pro Teslu k výrazně jako k prospěšnějšímu modelu, že jo? Protože teď jezdíš jako Praha, Paříž, což ano. Mimochodem si taky dělal video, že jo? Jako jsem nám natáčel. Takže jak to vypadá jakoby nákladově teď vlastně? Zrovna jsem to počítal vlastně minulý týden, kdy jsme se museli otočit na otočku vlastně a naložit auto s nějakými věcmi a přivezit do Česka. A vlastně, když bych to počítal na toho Superba 3.6, 10,7 litrů spotřeby na 100 benzínu, se, já bych řekl, ještě ne možná těma nejaktuálnějšími cenama, ale s těma, co třeba panovali někdy v únoru, tak vlastně ta cesta na otočku by vyšla na 15 tisíc. No, když budeme počítat výhradně benzín a mýtné brány. Když to vezmu s Teslou... Což zase na druhou stranu, kdyby sletěl letadlem, tak ve čtyřech lidech, tak je to pořád jako levnější asi než letadlo, ne? No tak rozhodně. Manželka mi říká, že od té doby, co máme elektrický auto, tak vlastně nikam nelítáme. No ne, počkej. Já vždycky jako... říkám, že to nemá business case, tak to je přesně ono. No ne, ale i ten super, jako i těch 15 tisíc. Ne, i těch 15 tisíc je pořád vlastně jako rozumná nebo jako taková jako realistická částka. Když bychom brali... No počkej, ale vlastně to je 15 tisíc jenom tam, ne? Je to obouma směrama. Jo, obouma směrama, jo, tak pak jo, no. Opět zase kvůli kamarádovi, dal jsem si tu práci, že jsem koukal na letenky aktuální a když bychom vzali úplně to nejlevnější, co je na trhu, tak jsem našel někdy na přelomu září a října Ryanair pro 4členou rodinu, když by zapomněli teda na kufry, protože to odbavené zavazadlo stojí nějaké peníze. A když bychom se nebavili o tom, že Ryanair lítá v porovnání s Českem někam jako do Pardubic a musíš pak dojet ještě do té Paříže, letiště Beauvau, tak vlastně jenom ta samotná letenka vyjde 5,5 tisíce vlastně pro tu 4členou rodinu. Ale je pravda ta, že prostě pak tam napočítáš ještě, že musíš ty 4 lidi odvést tam a zpátky vlastně do té Paříže a ve finále seš třeba na nějakých 8-9 tisících. Jo. Takže a to je speciální akce teda Ryanairu na ultralevné letenky. No, který možná už asi ani nebudou. Jo, takže... No, jasně, no. Jo, tak okay. Proto říkám, že za 15 tisíc vlastně běžná letenka tam a zpátky, když to bude pro 4 lidi, tak máš velké štěstí, že jsi sehnal. No to každopádně, jo. No a jak je na tom teda ta Tesla, no? No Tesla ta to dává za cenu mýtného, jo, takže jsme 750 korun nebo 30 euro jedním směrem. Říkám to dobře? Ano. Takže 15 v českých jako oběma směrem. Takže desetina. Přesně tak. Jistota desetinásobku. Jo, to je hustý, no. No ale tím pádem se ti trošku jako mění ta kalkulačka toho TCOčka, ne? Já jsem to počítal, jak jsem říkal, že se to má lámat někdy, ten bod zlomu, že má být někdy v 6,5 letech vlastnictví proti tomu Superbu. No dobře, ale to jsi tenkrát počítal na 25 tisíc a teď najedeš asi výrazně víc. Najeli jsme 25 tisíc, teď najedeme 35, 40 taky. Další věc, která byly jiný ceny benzínu a jiný ceny elektřiny. Dneska je to zase tohle úplně jiná. Takže je pravda, že jsem teda trochu jako zanedbal domácí úkoly a nepřipravil se na dnešek jako na to naše povídání, ale můj odhad je, podle té mý kalkulačky, že se to láme tak třeba po 2,5 letech. Nicméně Martinovi to nedalo a potom, co dorazil, tak nám tady ty data pečlivě zpracoval a teďkon se díváte na pořizovací náklady, to znamená, vidíme tady, kolik byl pořizovací náklady toho Superbu, kolik vycházelo to S-ko a kolik to X-ko. A jednoznačně tohle je něco, na co kouká většina lidí, bohužel v České republice jenom, to jsou ty pořizovací náklady, ale teďkon, když se podíváme na náklady, kolik vlastně on utratil za
spalovací pohonné látky, tak vidíte, že vlastně u toho S nebo X je to nula, a to proto, protože on nabíjí pouze na superchargerech, on vlastně bydlí ve Francii, tam, kde nemá jako možnost nabíjet, a nabíjí vlastně pouze na superchargerech, takže je to pro něj nula, kdežto samozřejmě ten spalovák by musel tankovat. No a teď je právě strašně důležitý podívat se na celkový náklady na vlastnictví, kde se započítá vlastně jak pořizovací náklady, tak ale ty náklady vlastně na tu spotřebu toho paliva a v ostatních věcí, jako jsou servisní náklady a tak dál. No a tady vidíte, že ta písnička už vypadá úplně jinak. Model S se opravdu láme po tom druhém roce a vlastně od třetího roku vlastně už je to vlastně ziskový v podstatě, je to zaplacení ta investice a už to vydělává. Ten model X díky tomu, jak je dražší, tak tam je to trošku posunutý a je to vlastně po šestém roce, takže od sedmého roku už se to vyplácí. Já bych tady jenom si přihrál trošku poličičku, je v podstatě velmi podobný tomu, když já jsem vybíral svoje auto a taky jsem zvažoval nad Xem a tohle byl jeden jako z důvodů, že přeci jenom ta cena mi přijde opravdu vyšší a proto jsem zvolil to S-ko, ale určitě bych doporučil se ještě podívat na to video, pokud vás to bude zajímat. No, každopádně... Takže to v podstatě za chvíli bude tiskána, nebo už je tiskána na peníze, vlastně dá se říct. Tak, ano. Díky tomu, že to auto máme, tak si můžeme dovolit cestovat a vlastně poznávat svět a je to tak nějak jako samo od sebe a nemusíme řešit spoustu věcí okolo. Hmm. Já si myslím, já to mám teda, to cítím, že to máme jako podobně, že v podstatě ty Tesly speciálně s tím free superchargingem jsou hrozně super pro lidi, kteří jako rádi cestujou a vlastně ta cesta je cíl, jo, protože ty najednou vlastně si řekneš, že ale tak kam bychom se podívali a vlastně vůbec neřešíš, jako jak je to daleko, jo, kolik to bude stát prostě nebo něco, protože vlastně to jako máš cenu. Ono to vlastně jako nestojí. Ano, no, ty tak pak jako řešíš, ty gumy, ale jakoby, no, ty pak řešíš to ubytování víceméně, nebo ty náklady v tom místě, ale neřešíš tu dopravu, no. Hmm. A opravdu ta svoboda toho cestování je nesmírně jako zábavná věc, jo. S rodinou máme to přesně takhle. Hmm. A třeba spali jste někdy v Tesle? Tady jsme spali, ale tahle Tesla konkrétně teda má několik omezení na spaní. A to je pěti nebo? Ne, je to sedmimístná, jo, takže dá se udělat to, že se vlastně tady dají udělat dvě řady těch zadních sedadel. Nicméně, zase, jak jsem říkal, je to veterán Tesla, tak tady do té prostřední řady vlastně instalovali ty takzvané letecké nebo pilotní sedačky, nebo jak se tomu říká, to znamená, je to umístěné na takové té noze uprostřed a vlastně ty sedačky se nedají sklopit do roviny. A oni se dají jenom vlastně přihrnout sem k těm takhle. Předním. Jo, takže ono je to tak, jak je dneska ta šestimístná dělaná. Přesně tak, přesně. Aha, tak. To jsem ani nevěděl, jestli se dělalo. Tak. Takže tak to je. A bohužel to vylučuje to, že když bychom sklopili ty, vlastně ten kufr a tu třetí řadu do roviny a tady tu prostřední jsme přihrnuli vlastně sem dopředu, tak nikdy nemáš tu rovnou plochu tak velkou, aby se tam ty jako dospělý vešel nebo já. No. Pro děti ty by se tam vešly, ale dospěláci se tam nevejdou. Takže většinou, když někde třeba nouzově potřebujeme přespat, že nám nějak nevyšel čas, nebo jsme nechtěli, třeba chtěli jsme nějaký další přejezd, tak to většinou řešíme. Takže prostě, jak jsem říkal, tři řady vlastně sedaček a dva lidi tady vepředu. A plus každá ta jedna řada další jeden a nějaké polštářky a deky a vlastně jde se takhle. Takže vlastně úložné prostory jsou tady na zavazadla obrovský. Mně se hrozně líbilo, viděl jsem nějaké demonstrační video, když uváděli model X na trh, takže se sem vlastně vyjde sedm dospělých a ten prostor vlastně úložný je jako nadizajnovaný tak, aby se sem vešlo sedm palubních zavazadel těch malých a skutečně se vejdou. Mm-hmm. A plus samozřejmě každý ten cestující se sebou ještě veze nějakou kabelku nebo baťůžek a na to jsou tady uložený prostory pod sedačkama v tom Xku speciálně, že se tam hezky vejde. Takže jako místa je tu dost, ale tohle má konkrétně tu nevýhodu, že prostě s tím spaním je to trošku možná méně pohodlný, než by bylo. Já vždycky říkám v tom jim jako Dream modelu X, který by byl 2017 jaro, kde už ty sedačky jdou sklopit jako do té roviny. No. Jo, jasně, ok. Takže ne Raven, jo? Ne Raven, to musel by to být ten těsně po. No Raven byl 2019, vlastně to je... Pardon, tak těsně před, to znamená ještě tenhle model, třeba já nevím, 90D, 100D, který se ještě dělalo, ale už vlastně byl po upgradeu té prostřední řady. Někdy to byly AP1 s možností pak toho retrofitu, jako jo,
že vlastně si to koupil i tady s tím starým MCUčkem ještě a oni ti to pak vlastně zupgradeovali. Takže to bylo nějak těsně jako začínání. Říkám, přesně, a je to vlastně sladěný i s koncem toho Free Superchargingu. Jsou to typické modely, které se objednávaly vlastně na přelomu leden 2017 až ten duben 2017 a některý z nich teda byly dodávaný, že jo, v průběhu celého toho roku. No, to znamená, že to muselo být vyrobený tak, jak moje auto. To, jestli leden v Evropě 2017, tak to byla výroba nějakých 2016, 10, 11, jo, nějaký říjen. A bavíme se, to rozhodný datum je datum objednávky, nikoli výroby. Takhle, to, co máš prostě v techničáku, nebo, jako, tak je, nebo v COCčku, tak já mám vlastně výroba 2016 10, ale vlastně v Německu prodaný leden 2017. Takže bavme se o té výrobě. Podle jakoby německého standardu je to vlastně jako auto 2017, ale vlastně jakoby není. Že? No, ale tím jsem chtěl říct, že to auto si někdo ještě objednal, to znamená, neobjednal si ho až na konci toho roku 2016, ale třeba 4 nebo 10 měsíců dopředu ještě, že jo? Jo, takhle, jo, že se mu vyrábělo, to je možný. To je to rozhodný datum, totiž kdy končily i ty podpory toho Free Superchargingu. Ty jsi mohl auto objednat klidně až ten únor nebo duben 2017, kdy to ještě šlo. A vlastně, když jsi ho objednal až v květnu, tak už ti to s tím jako nedodali, jo? Už tam ta feature byla vyplá. Jo, nebo respektive byla tam, ale byla na majitele. Na prvního majitele. Na prvního majitele, no. Protože to jsem já měl v tom prvním esku, že to bylo 2018. A mělo to ještě právě to Free Supercharging, ale na majitele, to znamená, jakmile to člověk prodal, tak to vlastně ztratí ten Free Supercharging. No OK, takže když bys to měl jakoby shrnout třeba dlouhou cestu, já vím, že ty jsi na to teda dělal samozřejmě video, na což bych určitě doporučil teda, aby se lidi podívali, ale jak to jako vnímáte jako rodina, vlastně to používání toho elektroauta, jako omezuje vás to v něčem, nebo narazili jste na nějaký jakoby problémy za tu dobu? Já můžu za sebe říct, a myslím si, že za tu celou naši rodinu, že v zásadě ono to přináší jako spíš jako pozitiva, než že bychom zaznamenali vůbec nějakou jako negativní zkušenost. Jo. Jediný co, tak to auto vás opravdu jako nutí chovat se zodpovědně, když řídíte, a dodržovat přestávky při řízení. Mm-hmm. Jo, speciálně s touhle baterkou a s jejím stářím. Mimochodem na té baterce tady v tomhle kusu není vidět téměř žádná degradace, jestli tam ubyly jako jednotky kilometrů oproti původnímu stavu, ale nic moc. Jo, vidíš, no, není to něco, co bychom jako postřehli jako uživatelé. Tak to tě ještě napíchnu, dělal jsi z diagnostiku? Já používám takový nějaký ty Tesla Stats, takže tam vidím, jak se mi to tam houpe vždycky a je tam vidět křivka, jakoby, jak to vychází a říkám, jsou to nějaký jako do 10 kilometrů možná, jestli je ta degradace nebo něco takového. Není to nic, co by si všimnul, když jezdíš dlouhý štrky. A to auto vlastně tě donutí opravdu po těch zhruba dvou a půl hodinách vždycky zastavit, tím, že potřebuje nabíjet, když pojedeš 1100 kilometrů třeba. A ty opravdu musíš tu pauzu udělat, musíš si odpočinout, buď musíš si skočit na to kafe, na toaletu nebo cokoliv. Přesně. A když je to v noci, tak my se s manželkou rádi jako střídáme při řízení, tak vlastně si oba odpočineme ještě chvilku. To, myslím si, že to je správně, ale nemyslím si, že to je něco jako špatného. No je to určitě, no, my to máme stejně. Jako, no. A ty, když nabíjíš, tak jak máš jakoby zhruba ty časy prostě toho nabíjení? No, sám víš, že to vychází podle toho, jak zrovna je daleko ten další supercharger, ke kterému máš jako dojezd. Někdy to může být míň a někdy víc, jo. Ale vlastně ta běžná zkušenost vychází někde mezi 20 minutama až třeba 3/4 hodinou podle té vzdálenosti mezi těma superchargerama. A další věc, která jako hodně rozhoduje, je to, že když jezdíme přes den, tak máme prostě vyzkoušeno, že naše dcery nevydrží v autě déle než 2 hodiny. Takže i kdyby to auto chtělo jet ještě dál, což se někdy stává, tak prostě já stejně musím zastavit. No a když už zastavuju, tak vybírám místo, kde je supercharger. Přece nebudeme stavět jen tak, jako rovnou splníme příjemné s užitečným. A vychází to tak, že když je to právě přes den ta zastávka, tak když zastavíme, auto vlastně připojím, tak než se jako všichni z toho auta dostaneme ven, dojdeme si odskočit, protáhnout se, koupit kávu, vrátit se zpátky do auta, ono víceméně to nabíjení je hotové. Není to tak, že bych musel někde sedět a čekat a číst si, jo? Což je zase rozdíl oproti těm nočním nabíjením, když jedeme nějakou delší cestu vlastně přes noc, tak
tam, jak říkám, to většinou jako využijem zase příjemné s užitečným, tím, že prostě si člověk sklopí sedačku, na chvilku si odpočine, nebo si protáhne kolem auta, ale vlastně dodrží zase tu přestávku. No. Mm, jo, ale díky tomu můžu říct, že jako jezdíme opravdu i dlouhé trasy a vlastně je to snesitelné, je to fajn. Určitě si myslím, že je tady menší únava za volantem v tom autě, což pro mě bylo jako obrovským překvapením. Mm, jo, že naprosto souhlasím. Super, měl krásný, jak bych to řekl, dospělý zvuk ze 4 vejfuků. A byla to radost toho jako řídit, ale vlastně v tomhle autě, který je úplně neporovnatelně tižší, jo, tak vlastně k té únavě dochází úplně jako jinak a pozdějiš. No. Tak ono je to taky tím vlastně tou povinnou přestávkou, jako, která vlastně je způsobená tím nabíjením, takže ono fakt jako se to nezdá, ale opravdu se člověk cítí jako výrazně odpočinutější. No. No, to můžu říct, že vlastně ještě jedna věc vlastně nám možná zjednodušila jako návyky toho přechodu vlastně z benzínu na tu elektromobilitu. Možná se to neví moc, nebo možná jo. Superby mývají nádrž 60-litrovou. A to bez ohledu vlastně na to, jak máš velký ten motor. Jo. Jasně, nebo tehdy teda ty dvojkový Superby, abych byl přesný. Jo. A tím, že ten motor jako byl hodně hladový, tak vlastně i tam jsme zažívali to, že jsme museli třeba po nějakých 450 a maximum 600 kilometrech jako opravdu jako čerpat benzín. Jo, to znamená udělat si tu pauzu a natankovat. Takže díky tomu vlastně tyhle intervaly nejsou zas tak úplně jiný. Není to dvojnásobek. No jasně, jasně, jasně. No to je jako, no přesně. A ty jsi zažil takovej ten downgrade té rychlosti nabíjení, jak některý měli, jako no, já třeba v tom prvním? Pro mě to bylo úplně obačně. Já jsem koupil auto, nebo my jsme koupili auto do rodiny a nabíjelo se nějak. Pak přišel update a najednou se to nabíjelo, najednou se to nabíjelo jinak. Yeah. A to teda to byl velký zážitek, když jsme říkali auto, který mu je 5 let, jo, po 5 letech vlastně od té doby, co vyjelo z fabriky, tak najednou začalo nabíjet rychlejš. Hmm. Neskutečný zážitek. No to chápu, protože samozřejmě bylo to ta cesta zkracovací je jako vždycky příjemnější než ta obráceně. Hele, nabíjel se, já nevím, ty maxima byly nějakých 90, jestli se nepletu, jo, a najednou jsme byli na charge a tam bylo 145. Hmm. No, takže opravdu to byl velký zážitek. No, tomu věřím. No. Což pro mě bylo vlastně teďkon taky, protože já vlastně, když jsem opouštěl to S-ko starý, tak jsem právě tam ještě měl ten ban a tady to nový už ho nemělo a prostě najednou kouká, že to má v podstatě jako stejný časy, nebo jako o 5 minut, nebo maximálně o 10 minut vlastně delší čas, než úplně nová Tesla, jo. Tak to jsem říkal, no tak to je příjemný teda. No, sice máš pocit, že když kupuješ to auto, nebo porovnáš ty parametry, tak vlastně tam vidíš, že to maximum nabíjení je třeba 140-150 kW, nová Tesla ho má 250 třeba. Ale ve finále, když si uvědomíš tu křivku, no, tak vlastně ta realita je úplně jiná a opravdu ty rozdíly jsou pak minimální. Jo, je to tak. No. Já vždycky říkám, že důležitý je porovnávat vlastně, kolik to nabíjí kilometrů za hodinu a kolik to auto má dojezd, že jo? Protože ono, jedna věc je, že když to auto má jako hrozně rychlé nabíjení, ale potom jako žere jako kráva, že jo? Což jsou třeba některé konkurenční značky, se jakoby chlubí tím, že jak nabíjí hrozně rychle, ale prostě pak jako strašně žerou, takže ve finále, když se dělají třeba závody, že vyrazejí auta jako z jednoho místa a mají dorazit do nějakého místa, tak vlastně ten rozdíl v tom času je úplně minimální. A pak druhá věc, jako třeba má Lucid, že jo, který jako se holedbá tím, jaký má jako vysoký nabíjení a to, ale a velkou baterku, ale potom, že jo, ta křivka vlastně ta nabíjecí ve finále vlastně potom se to nabíjí stejně jak ta Tesla. No. No tak tady bychom zrovna s tímhle kouskem mohli říct, znova připomínám, Tesla veterán a ještě ten největší, co může být, že vlastně ta spotřeba není úplně nějaká jako nejnižší. Jo. Ano, já si myslím, pravda, že na standardy Tesly. To se tady můžeme podívat schválně, co máš vlastně, jako no, dvě, ty krása. No, když se budeme koukat jako na dlouhodobý průměr, tak šede, je to 200 šede. Jo. To je slušný. No. A tady k tobě teda do kopce ze spod z nížin, jako od řek, jo, tak jsme měli 280. Teda 280 no. V létě, no, to je teda hustý. No to já mám jakoby dlouhodobou průměrnou 220. No. V létě je to 200, v zimě 240. No. Takže ty seš podle mě v zimě přes 300, ne asi. Hele, když jedeme dálnici a pospícháme přes Německo, tak jo. Ne moc, jo, je to tak cca, no, většinou, a to je zase vidět v tom jednom z těch videí, který jsme spolu dělali, bylo to myslím nějakých asi 280-290, ale a to byla taková ta ukrutná zima, minus 20 nebo kolik, 30 stupňů pod nulou prostě, a byli jsme zvědaví, jestli to vůbec dojedeme, dojeli jsme,
Jo, ale samozřejmě ta spotřeba je vyšší, topíte a to auto si musí taky přitápět. No, proto taky jako ty X-ka, musím říct, že hodně lidí, jako když už chce starší X-ko, tak právě kouká potom free superchargingu, protože samozřejmě tam potom ta ekonomika už jako speciálně teď, jak se zdražily ty superchargingy, zdražila se vlastně elektřina, tak už to tam začíná trošičku haprovat, že když máte takhle velkou spotřebu a musíte nabíjet za jako větší peníze, že jako finančně, tak už to tak jako dobře nevychází, jako to vycházelo dřív. Ale zase na druhou stranu ono tomu jdou naproti jako ty zvyšující se ceny té ropy, ne, že opravdu a doporučuji benzínu, každému jako si napočítat jeho roční nájezd, jo, dát plus si to, servisy. V tomhle případě, když se bavíme jenom o tom nabíjení, jo, tak vlastně jo. Ostatní náklady na auto máš stejný, ale vlastně zvážit, jestli teda stojí za to spíš si vzít starší auto. Jo, jakoby ten supercharging nebo ne. Přesně, anebo ne, jo, protože já sám si zmiňoval, i dneska, když se snažíš sehnat tu starší Teslu, která ten supercharging free má, tak vlastně je tam už cenový rozdíl jako nějaký znatelný. Takže je potřeba, aby si to zase každý jako napočítal, jestli mu to sedí na jeho kilometrový nájezdy. No, jako mě to tenkrát, když jsem to počítal vlastně v tom mém videu, tak mi to vycházelo, že tam je zhruba úspora nějakých 25 tisíc vlastně ročně. Jsem měl úsporu při 50 tisícovým nájezdu, jo, když jsem nabíjel na těch superchargerech. Nebo nenabíjel, teda respektive. Jo, což bylo, ale tenkrát byla cena nějakých 6,60, dneska je to 12, takže to znamená dvojnásobek. Takže dejme tomu, že to vychází bratru tím pádem korunu na kilometr vlastně navíc. Jo, jako ve chvíli, kdy ale opravdu jako jezdíte víc a já jsem jezdil hodně dálnice taky, a stejně jsem ten supercharging měl nějakých 30%, jo? Takže ono, byť se to může zdát, že jakoby pořád jste na superchargeru, tak stejně prostě jsem tam měl nějakých 30%, nebo 35%. Za nás tím, jak jezdíme hlavně ty dálky, tak můžu říct, že ten poměr máme obráceně. To jo, no, tak ty to budeš mít, to je jasný, no. ty to budeš mít jako brutál, že jo? Protože když jako si dáš jednou Paříž, Praha zpátky. Tak já upřímně teď ten mix taky by mě zajímalo, jak to mám, protože vlastně já teď jak jezdím pro ty Tesly, ať už nový do Vídně nebo starý do Německa. Já tak si myslím, jako, že ta Belgie tomu pomohla třeba. No, ta Belgie, ano, přesně. No, takže teď jak máme vlastně tu statistiku v té aplikaci, že jo, tak tam jsou vidět, jako, teď už mi to hází jako slušný čísla. No. Mimochodem tam právě přesně říká nějakých 15 000 úsporu za měsíc, takže jako na pohonných hmotách, takže to je jako slušný. Jo. A to je přesně ono. Je to ono, no. Máš, jako všechno nám to sedí. Jo. Děkuju za potvrzení. No tak jo, hele, my jsme se tady bavili o tom, že ty máš strašně zajímavou práci, která tak trošku by mohla propojit vlastně ten svět té elektromobility, bankovnictví, digitál a tohle. Ale říkal jsem si, že bychom to asi úplně nedávali vlastně do jednoho videa, že by to bylo hrozně dlouhý a vlastně to, jakoby, že tady ten účel toho videa byl hlavně jako pobavit se o těch autech, o tom, ale bylo by fajn, kdybychom si jako popovídali vlastně o nějaký té budoucnosti, takže co bys tomu říkal, kdybychom si dali ještě jedno videjko? Budu se těšit. Tak jo, tak vy se máte těšit taky na co. Strašně moc vám děkujem za pozornost, určitě pokud máte dotazy, pište, Martin se na to bude koukat, bude odpovídat stejně jako u ostatních videí. No a pokud se video líbilo, dejte like, pokud neodebíráte, tak odebírat a těšíme se s vámi na další video. Ať vám to proudí. Ahoj.